zápěč, z něho jdou bublinky a pár neonek bloudí v pralese rostlin. Jenomže od té doby akvaristika hodně postoupila. Jaké jsou trendy v akvaristice a nejenom to, uvidíte v dnešním díle pořadu Po lopatě. Vítejte. Dnes uvidíte. Zavedeme vás do světa dnešní akvaristiky. Uvidíte, že už to nejsou jen běžná akvária, ale vodní svět se specifickou faunou a florou. Bývají domovem krevet, raků, mořských korálů a při jejich pozorování zažijete mnoho příjemných chvil. Působí zajímavě v každém prostředí a zároveň jsou nenáročné na péči. Jen je třeba dodržovat pár zásad a zvolit vhodné druhy. Dana Makrlíková bude mluvit o sukulentech. K výměně čalounění sedačky nebo křesla se obvykle odhodláte ve chvíli, kdy je poškozené. Očalounit však můžete snadno i nový nábytek, například když se rozhodnete pro oživení interiéru. Vědci objevili 13 sloučenin, které dávají rajčatům chuť. V průběhu šlechtění se však některé z nich ztratily. Abyste si doma na záhoně vypěstovali chutná rajčata, je třeba vybrat správnou odrůdu. Já když jsem byl malej kluk, tak jsme s bráchou měli doma takový ten peřiňák, jak se to říkalo, a na tom bylo to akvárium a tam byly ty neonky a paví očka. Já jsem přišel sem a zjistil jsem, že se to všechno posunulo úplně radikálně někam jinam. Přibližte nám, v jakém stavu je akvaristika k dnešnímu dni roku 2017? Ono je to jako v každém jiném oboru, tak jak se všechno vyvíjí dál a dál, tak i v té akvaristice se posouvá jak technologie, tak i různé řídící jednotky a tím je možnost, aby i to akvárium bylo méně údržbové. Mm-hmm. To je asi takový základ, je ta daná technologie, zvláště u tady toho mořského akvária. Takže tohle je mořské akvárium. Já si pamatuju, když jsem byl malý kluk, tak s bráchou jsme věděli, že mořské akvárium to je top, to je náročný. A je to náročný dneska? Platí to pořád, nicméně ta technologie se posouvá výš a výš. Dneska si můžete objednat akvárium i od profesionála, takže vám poskládá správně mořské akvárium, jak po stránce těch živočichů, kteří jsou uvnitř, tak i po stránce té technologie. Ano, a když už jsme u té technologie, tak já tady žádnou nevidím. To je záměr asi, že? Je to záměr. Není to hezké, je to vevnitř, to samotné akvárium. Snažíme se ten zbytek zakrývat. U mořského akvária buď to můžete využít nějakou technickou místnost, protože ten prostor na tu technologii je značný. A případně se dá využít i prostor pod akváriem. Tohle je typicky korálové akvárium, kde jsou takzvané SPS a LPS tvrdé korály, to znamená s dlouhými a krátkými polypy. Je to nejnáročnější, co v moři je. Je to například australský bariérový útes. Ty korály rostou z vody, jsou tady i korálové ryby, jednak ty, které migrují mezi jednotlivými útesy a zároveň i ty, které jsou přímo třeba v konkrétním daném korálu. Co se týká složení ryb, tak jsou tady jak bodloci, tak i ryby, které se starají o čištění od řas a krevety, které naopak zase čistí ryby od různých nemocí. Tak tohle je mořské akvárium. Já se omlouvám, pač vám přes rameno koukám tamhle dozadu. To je taky mořské? Ne, to už je sladkovodní akvárium, je to biotopové akvárium z Afriky. Aha. V Africe jsou tři velká jezera, Malawi, Tanganyika a Victorino, a my se snažíme ty přírodní procesy dát takhle do toho akvária. Aha. No, vy jste říkal, že to je jezero Malawi. Tanganyika a Victorino, to jsou takové hlavní dominantní jezera toho afrického kontinentu. Ano. A tohle je? A tohle je Malawi. Takže vevnitř je sladká voda. Přesně tak. Vevnitř je sladká voda, která je typická tím, že je tvrdá, má vysoké pH, proto v ní endemicky žijou ryby, které nejsou nikde jinde na světě, a zároveň tam nejsou žádné rostliny. To jsem se chtěl zeptat, jak to, že ne? To tam v té Africe taky ne? Jednak jim to těma hodnotama vody nevyhovuje, a zároveň ty ryby jsou zvyklé přirozeně okousávat nárůsty řas, takže vám je hned rozcupují na kousky. Aha. To je jasný. No a co se týče technologie, která je pravděpodobně zase pod, ano, tak ta je náročnější nebo méně náročná než ta je slaná? Tohle sladkovodní akvárium je jedno z těch nejméně náročných, jak na technologii, tak na finance, tak i na případný servis. Mm-hmm. No a všechny ty věci, co jsou uvnitř, jsou originál z Afriky, nebo je můžu sehnat tady? Vždycky chceme, aby to bylo co nejblíže té přírodě. Takže je to z Afriky. No a představte nám ryby. Jsou to takzvaní tlamovci, kteří jsou typický tím, že
nosí v tlamce jikry až do jejich vyvinutí. Aha, takže my jsme teďka mezi tlamovcema. Přesně tak. Tohle sladkovodní akvárium je mnohem větší než to slanovodní. Takže mě napadá, já když bych tohle chtěl mít doma, tak přece musím mít nějaké dispozice. Co se týče podlahy a vůbec přívodu vody, jak to funguje? Přesně tak. Přeci jen je to již akvárium, které má 4000 litrů vody, což v podstatě je zhruba víc než 4 tuny. Mm-hmm. Proto je dobré už takhle velkou nádrž plánovat při stavbě rodinného domu. A když je to takhle veliký, to musí být denně docela práce, nebo ne? Jednak čím větší to akvárium je, tím je ta údržba nižší a jednodušší a zároveň vám dnes již pomáhá i technologie, takže pokud si necháte připravit například přívod a odpad vody, tak se dá filtrace zautomatizovat, takže se vám například voda mění sama, takže už nějaké pobíhání s kyblíkem a hadicí není potřeba. Já bych se přiznal, tak nepatřím k těm, jako třeba ten jeden zlej pán, který měl žraloka doma, tak to mě ani moc neláká. Co ta opačná strana mince, to znamená pidi akvárium, existuje něco takového? Určitě. Existuje akvárium, které se dá umístit do moderního interiéru, je jednodušší mnohem než morská nebo složitá nádrž. Je to právě to akvárium NatureWall, které se umístuje na zeď a veškerá technika je schovaná uvnitř toho rámu. Takže to není televize, je to opravdu akvárium. Ještě jednou, ta veškerá technika je tady za tím. Je to v podstatě takový živý obraz. Cílem bylo, aby se hodilo do moderního interiéru, bylo co nejméně údržbové a zároveň i prostorově nenáročné. Kolik váží? 100 kilo. Já nemám slov, teda přiznám se, tohle se mi líbí úplně ze všeho nejvíc, zatím. Co je uvnitř? To jsou skoro bonsaje takový, že jo? Vodní. Přesně, je to blízké i aquascapingu, kde je snaha vytvořit vhled do přírody. K těm rybičkám, tady vidím, to jsou klasicky nějaký neonky. Tamhle vzadu je krevetka, i když je jinak barevná, ale mě zajímají tady ty nažloutlí. Protože buď plavou bříškem vzhůru, anebo když jsem byl malej, já jsem těmhle ploutvičkám říkal ručičky. A nebo mají ručičky na zádech. Co jsou to za rybičky? Nemají ručičky, je to duhounek vidlo ocasí, který nám vyhovuje i do toho akvária svojí velikostí. Přece jenom to akvárium je prostorově omezené, tak je potřeba do něj dávat rybky, které se v něm budou cítit dobře. Tyhle ryby by měly symbolizovat ptáky nad stromem. Můžeme se podívat na tu technologii uvnitř? Určitě. To se jenom sundá ten rám. Přesně tak, to je to, co každého zajímá. Veškerá ta technika je schovaná takhle za tím rámem. Akvárium obsahuje jak dvoukomorovou speciální filtraci, osvětlení, automatické dávkování krmiva a veškerou techniku potřebnou pro pohodlné udržování akvária. Akvárium se dneska ještě budeme věnovat a myslím, že se máte na co těšit. Ale předtím další reportáže. Pokud patříte mezi ty lidi, kterým doma zemře téměř vše, anebo jezdíte na více jak 2-3 týdny do zahraničí nebo prostě někam z bytu a žádná rostlina vám nevydrží, tak mám pro vás docela dobré tipy. Zkuste si pořídit sukulenty. Sukulenty musí velice dlouhou dobu, i několik měsíců, vydržet bez deště. Dokonce jsou schopny přijímat vodu i z jemné rosy, která se objevuje brzy ráno v těch oblastech, kde téměř neprší. Právě v těch listech a stoncích udržují velké množství vody, jsou takové zásobárny. A proto jsou ideální do suchých a teplých podmínek i třeba panelákových bytů a pro ty, kteří prostě zapomínají rostliny zalévat. Pokud si tedy pořídíte sukulent do bytu nebo domu, vůbec nic se nestane, když jej třeba 3 týdny, měsíc nezalejete. Naopak, kdybyste jej zalévali každý týden, tak uhnije a zajde. Proto je to ideální rostlina. Ke svému zdárnému růstu potřebuje dostatek světla, takže je pro ní ideální jižní parapet. No a když jí 2-3 roky nepřesadíte, tak se sukulentu také vůbec nic nestane. A asi tím nejznámějším a nejhezčím sukulentem je rozhodně tlustice, nebo znáte ji pod latinským názvem crassula. Ta tlustice má velice hezký kompaktní tvar, krásné tmavě zelené dužnaté listy. Dokonce ji můžete vypěstovat jako bonsai a je velice nenáročná na pěstování. Kdybyste z ní chtěli vypěstovat tu bonsai, tak stačí, když ji třeba na podzim přestanete trochu zalévat, klidně ji necháte 2 měsíce nezalitou a ona trošku začne upouštět ty spodní listy, takže začne dělat takový ten hezký kmen a bude mít ten bonsajový charakter.
Sukulentů, které můžeme mít v bytě, je celá řada, ale asi mým nejoblíbenějším je kalopejka, tedy kalanchoe. Pochází ze severního Madagaskaru a je to úžasný sukulent, který když dáte na jižní parapet, tak vydrží velice dlouhou dobu kvést. Já osobně ji dokonce používám v době vegetace, tedy v létě, že ji dám do truhlíku. Když ji dáte někde do truhlíku na nepřímé slunce, protože když byla v bytě a přenesli byste ji přímo na sluníčku, tak by se vám spálila, ale vydrží mi klidně 2-3 měsíce kvést. A takový fígl, pokud chcete kalopejku donutit znovu kvést, tak potřebuje 2 měsíce krátký den, který přirozeně naše zeměpisné pásmo nabízí v listopadu a v prosinci a potom vám opět vykvete. I toto je docela známý sukulent, říká se mu pepřinec, peperonia, tento má krásné panašované listy, opět potřebuje sluníčko. Je i další kultivar, který má takhle zelené listy, velké, opět doporučuji do jakéhokoliv bytu, snese i polostín tento pepřinec. No a mezi ty známé sukulenty rozhodně patří aloe vera. Tu si myslím, že by měl mít každý z vás doma, protože když odlomíte větvičku nebo stonek aloe, tak tam je léčivá dužnatá šťáva. Už i Kleopatra tuto šťávu používala na nejrůznější omlazující účinky, ale aloe vera vždycky je dobrá na poranění anebo na popáleniny. Nejlepší samozřejmě je, ale když používáte tu šťávu z rostliny, která je stará 3 až 4 roky. No a dalším sukulentem, který je ideální do pokových podmínek, je Rypsalis. Když ho dáte do vysokého květináče, tak postupně ty stonky přepadají a převisají přes něj, takže udělají takovou krásnou zelenou girlandu. Vyhlášení výherců soutěží z minulého pořadu, na které čekají všichni, kteří s námi soutěžili, je tady. Na obrazovce už vidíte jméno diváka, který za správnou odpověď získá elektrickou pilu Hecht 2035. Právě si můžete přečíst jména 5 diváků, kteří za správnou odpověď na soutěžní otázku získají po 2 baleních doplňku stravy Diaregul pro regulaci cukru v krvi od české společnosti Teresia Company v hodnotě 538 korun. Všem výhercům blahopřejeme. Teď se podívejte, co můžete udělat pro své namáhané potahy na sedačce a jak je případně vyměnit za nové. Sedačka či křeslo jsou mnohdy tím nejoblíbenějším kusem nábytku, který máme doma. Jaká je to pohoda si večer sednout do svého oblíbeného křesla a